Ahoj všichni, já jsem Kuba a vítám vás u nového dílu Roudnického podcastu, opět po týdnu. Mým dnešním hostem je odchovanec Roudnice, zase konečně, po dlouhé době, nebo dá se říct po 14 dnech. Je to vlastně současný hráč Ámosova Roudnického, řekl bych, že útočící, dá se říct, že hlavně útočník, možná někdy krajní záložník, k tomu se třeba dostaneme. A dá se říct zase jeden z mých bývalých svěřenců možná a současných kamarádů a spoluhráčů je to Vojta Pospíšil. Čau Pospa. Čau File. Prosím tě, budeme rádi, jako všichni podepiš náš podcastový balon. Paráda. Super. A jdeme na to. Pospo, jestli chceš, sedni si do rohu jako všichni ostatní, se tady cítíš příjemně a dobře a můžeme spolu pokecat. Takže určitě jsem tě uvedl vlastně jako odchovance Roudnice. Tak já se zeptám, v kolika letech jsi na naše hřiště přišel, nebo to nemuselo být ani na naše hřiště, ale v kolika letech jsi přišel na hřiště a kdo ti na to hřiště přivedl? Bylo to na naše hřiště, bylo to, myslím, v 5 letech. Ano. A přivedli mě tam naši, myslím oba, a bylo to tak, že myslím, že Tomáš Rejlu, my jsme s ním příbuzný, Jasně. tak nějak našim to tady doporučil, nebo znali se s ním, tak právě řekl, ať přijdem na trénink, zkusíme to, tak naši mě na jeden takový podzimní trénink přivedli, to si pamatuju, Jasně. jak to bylo, že mám takovou historku z toho, že jsme tam dělali nějaké cvičení hnedka na prvním tréninku a bylo to se staršíma klukama. Ano. A já nevím, jestli jsem byl už v té době takový provokatér nebo něco. A asi po 15 minutách, po 30 minutách jsem dostal od někoho loktem, od nějakého z těch větších kluků. Jasně. A najednou tekla mi krev z pusy a držel jsem v ruce 2 svý zuby. Aha. Tak jsem odběh se zubama naším to dát a pokračoval tréninku, jasný. Tak to je dobrý, tak to je zajímavá historka na první trénink. Teď se teda zeptám, ty jsi vlastně prošel roudnickou mládeží, vy jsi vlastně vedení, asi teda to začínal Tomáš Rejlu, pokud chápu. Myslím, že jo, že u Tomáše. A pak jsi vlastně byl hodně dlouhou dobu, co vím já, tak jsi byl vlastně u mého tačky, tak jak se ti toto období v Roudnici, to jsi byl do nějakých mladších žáků, mám dojem? Je to tak, asi zhruba. Tak jaký to bylo pro tebe období tady? Hele, bylo to super období, my jsme se tady práli vždycky o první místo se Skřivanama, ty měli taky dobrý tuhle mládež, takže tam jsme vždycky jezdili se s nima porvat o to první místo, oni většinou byli lepší. Ale vyhrávali jsme, co se dalo, jak ty zimní turnaje pod tvým tátou, tréninky stály za to prostě, trénovali jsme 3krát týdně, takže jako bylo to fajn, vyhrávali jsme fakt hodně zápasů a jako nepostoupilo se teda nikdy, ale bylo to dobrý. Jo, super. No a pak teda v těch mladších žákách, přelom mladší žáci, starší žáci, tak jsi šel také vlastně myslím, že to bylo s Mánou Vítkovým, do Nového Bydžova. Tak jak bylo v Bydžově? Bydžově bylo dobrý, no akorát Mára, myslím, že tam šel o chvíli dřív, tam byl dřív a bylo to tak, že si mě vlastně vybrali na výběrech okresních, takže pan Firbacher si mě vybral a v Bydžově jsem ze začátku teda moc nehrál, pak přišel nějaký zlom, že nějaký možná kluci i odešli, že ty šli do Pardubic a tak, takže se začal hrát, začínal jsem tam na stoperu hrát. Aha. Pak jsem se dostal přes středního záložníka, až možná jsem tam končil na útoku, v nějakým dorostu už, ale jako fakt super období, trénoval nás pan Firbacher celou dobu, takže to bylo dobrý. Spousta těch kluků, co tam se mnou teď hrála, jak říkal Mára, tady tak teď jsou třetiligových týmech, prvoligových, spousta kluků má start v první lize, takže jako tam to kvalitu mělo, hodně jsme vyhrávali, takže to bylo taky dobrý, no. Jasně. Teď se zase zeptám, pak vlastně, pokud mám správné poznámky, tak ty jsi se vrátil zpátky do Roudnice z toho Bydžova? Vrátil jsem se zpátky do Roudnice zhruba v 15, no. A začínal jsem tady pod trenérem Klempířem v Bčku. Jasně. A odehrál jsem pár zápasů v Bčku a pan Koudelka mladší trénoval v tu dobu Ačko. Takže občas jsem chodil na tréninky Ačku, pak pravidelně a v těch 15 jsem pak měli první start v Ačku. Což vlastně dneska neuvěřitelné z dnešního pohledu. Tak se zeptám, jak vlastně to bylo, když si v těch 15-16 letech hrála prostě už v té Roudnici dospělí. Mezi těma
dospělýma chlapama, jako fakt jsme tady dřív probírali, já teda nevím, koho si zažil, abych nekecal, ale když jsem se díval dneska na fotky, takže určitě si zažil takovou tu éru Brandlose, Máry Tomkovi a tak dále. Tak jaký to pro tebe bylo v těch 15 letech? Tyjo, je to dlouho, už si to tolik nepamatuju, ale jak říkáš, vedle mě v kabině seděl Mára Tomků, tak v té době jsem moc nevěděl ani o koho jde. Teďko až postupem času se dovídám, s kým jsem vlastně hrál. Jasně. Takže bylo to dobrý, no. Jako i kluci mi říkali, že takhle v takovémhle raném věku nikdo tam start jako v A třídě neměl, že jsem, já nevím, v 15, bylo mi v létě 15 a na podzim už jsem hrál ve Vrchlabí, no. Tak. Takže myslím, že Kobla mi v tu dobu říkal, že takhle, že on začínal v 16. Já myslím, že Kobla měl 16, 17. No, že taky brzo, a že tam jsem byl ještě dřív než on, no. Ale tak bylo to taky souhra náhod, že hodně lidí zraněných, podzim hnusnej byl, a takže... Jasný. Když teda půjdu dál, tak ty vlastně pak z té roudnice, z té naší, jsi pak šel vlastně taky s Márou Vítkovi, nebo nevím jestli s Márou, ale vlastně měl jsi tu anabázi stejně jako Mára Vítku, ty jsi vlastně šel do druholigového Hradce Edorostu. Tak jaká to byla cesta, jako, kdo tě tam vůbec přivedl? Byl to zase pan Frýda? Ne, pan Frýda vůbec. Ještě to řeknu od začátku, tak na nějaký rozlučce, myslím zimní, jsem se s Tomášem Rejlovým bavil jen tak jako mezi náma. Jasně. A že bych si jako klidně rád zkusil to FCčko. A tak jako jen tak ze srandy jsem mu to říkal. Jasně. A pak já nevím, jestli to bylo na zimě a na jaře nějak mi přišel telefon od pana Firbachra, co mě trénoval v Bížově, tak trénoval tuhle druhou ligu tam. Jestli bych nechtěl přijít na trénink, tak jsem z toho byl jako překvapený, jako co se děje, vůbec jsem to nechápal, protože tady jsem hrál v tu dobu za Bčko, že za Ačko jsem moc nechodil, nehrál už zas. Takže mně přišel telefon, tak jsem byl tam v pátek zkusit trénink a v neděli jsem hrál na Bavlně zápas proti Spartě, která v tu dobu byly tam sestavou, která hrála první ligu a vedla jí v tu dorosteneckou, takže jako kluci říkali, že tam hrál kluk proti mě, který už měl start v Evropské lize, takže to bylo jako zajímavý. Jasně, chápu. No a pak teda z toho SKčka, kde jsi vlastně byl, nebo taky, jak jsem se ptal Máry, jaký to vůbec je skok, akord teďka, jak jsem to vysvětlil, když si vlastně vysní, že bys to, nebo já tě známe tě všichni, že prostě otevřeš si pusu a řekneš si, že bys do toho Hradce šel a pak si to fakt povede. Tak jaký pro tebe to je skok z té roudnické kabiny, z toho, dejme tomu, z té třetí třídy tenkrát za Bčko do toho druhého Hradce? Tyjo, bylo to neskutečný. V těch 17, 16 letech si říkáš, tyjo, chtěl bych hrát za Hradec. Ty hradecký kluci, tyjo, ty mají holek kolem sebe všecko, prostě neřešej a potom se ti to splní a prostě je to tak, neřešíš holky, jako prostě řekneš, že hráš za Hradec a vymalováno, že jo. Aha. Takže to bylo fakt pěkný, přijdeš tam mezi kluky, některý jsem znal teda, už třeba i z Bidžova, ale trénuješ tady 2x týdně, takže si jdeš na umělce zahrát 4x4 a přijdeš tam do 6fázového tréninku za týden a nevím, no, jako neskutečný, no, jasně, hrozný. Chápu. Tam předzápasový trénink byl jak 4 tréninky tady, no. No jasně, chápu. No a pak teda zpátky k nám do Roudnice. Nevím, jak dlouho tady seš, ale zase určitě dlouho, jakože v uvozovkách dlouho. A tak jak vzpomínáš na ten návrat zpátky do Roudnice, když už přece jenom byl jsi starší, přišel zpátky v nějakých 19 letech, tak jak to vzpomínáš jakoby teďka, když jsi přišel zpátky, protože dneska ti je 25? 23 vlastně, jo. Takže vlastně 4 roky před 4 rokama v uvozovkách. Tak jak to vzpomínáš ten návrat zpátky do Roudnice? No, vzpomínám na to tak, že jsem se vrátil v zimě, myslím, a byla tady zimní příprava a tak já jsem byl natrénovaný, takže prostě ta zimní příprava mi přišla úplně jako tady odpočinek, že to bylo jako pohodka. A možná jsem měl asi trošku řebínek nahoře, nebo jako víš, že jsem přišel. A rychle mi teda potom spadnul, když jsme začali hrát zápasy. Teď si už nepamatuju, jestli jsem nějak pravidelně nastupoval, jako byl tady taky velký přetlak, že už tady bylo, že jo, Kuča v té době, ten se vracel z Anglie, takže byl tady Šíša, jako spoustu útočníků. Takže prosadit se nějak v tom Ačku taky bylo dost složitý, ale jinak neměl jsem problém jako zpátky zapadnout, kluci mě, že jo, znal jsem je všecky skoro, no. Vrátili se kluci z Olympiec, s kterýma jsem začínal v nějakých těch žákách, takže ten se omladil ten kádr, skončili ty, jak jsi říkal, Brandlos a takový. Vlasy dohrával ještě v tu dobu s náma, takže
bylo to dobrý, Okay. ten návrat. Teď už teda půjdu, už jsme zpátky, nebo už jsme teďka v Roudnici, tak teď se zeptám, ten mladý věk jsme vlastně probrali, což vlastně v těch 16-17 se nastupoval už za to Ačko, což je fakt jako fakt dobrý počin, to klobouk dolů. Teď se zeptám na letošní přípravu a letošní sezonu. Momentálně teďka máte za sebou Ačko, myslím, 5 zápasů, my máme 3 zápasy, mám dojem Bčko za sebou. Ačku se moc nedaří, jsme na tom prostě, neříkal bych, že se nedaří herně, to si myslím, že není úplně špatný, ale spíš bodově. Tak se chci zeptat, jaká byla pro tebe příprava a jak zatím zhodnotíš tu část sezóny, která momentálně úplně bodově nevychází. Ale ty letní přípravy jsou pro mě takový specifický, že já vlastně začnu trénovat, pak mi začne hodně práce, Jasně, takže přestanu trénovat a pak skočím většinou už jako do toho zápasového cyklu, jako do těch mistráků. Takže jsem si myslím toho moc neotrénoval, ale ta příprava, ta letní je dobrá, ta většinou je hodně s balonem, nic moc žádný velký běhání, že spíš jako jsou herní cvičení a aby zaměřený na tu herní praxi, trénuje se na hlavním hřišti, netrénuje se na umělce, takže ta letní příprava byla dobrá. A co k tomu říct, 5 zápasů, 3 body, asi chybí to štěstíčko a snad se k nám nakloní ten fotbalový bůh a začne to tam padat. Ok, budeme jenom rádi, budeme držet palce. Teďka jedete vlastně v sobotu, jedete na horkou půdu, opět 10:15, 10:30 se hraje na Novém Hradci, kde se hraje těžko, to jsme se o tom sami přesvědčili v Bčko, takže držíme palce, doufám, že to konečně zlomíme. Teď se zeptám na tvoji nejoblíbenější pozici na hřišti. Já jsem tady vlastně na začátku uvedl jako útočícího hráče nebo lineového hráče, to znamená pro mě prošel si posty krajního záložníka, středního záložníka, i útok, teďka beru hlavně tu dospělou část, ty si samozřejmě říkal, že jsi nastupoval i na stoperu v tom dorostu, tak se zeptám, v těch žákách, tak se zeptám, co je pro tebe nejoblíbenější pozice na hřišti? Hele, přemýšlel jsem o tom hodně a když jsem to nějak vymyslel, tak si myslím, že asi takový podhrot. Ale záleží, s kým hraju. Když třeba hraju s Pepou Tomešovým, tak většinou se nestahuju, ten se stahuje víc, to je taková desítka. A když hraju teď s Kůčou, tak ten zase zůstává hodně víc nahoře a já se snažím zbíhat si mezi středáky nějak pro nějakou rotaci a kombinaci tam. Takže myslím, že takový ten podhrot. Jako bylo to těžký, kolikrát za zápasy měním 3 pozice, že začnu na středákovi, pak přes útočníka se dostanu až na kraj zálohy, takže jako za zápas to takhle střídám kolikrát. Ok. Teď se zeptám, co jsou tvoje kladné a záporné fotbalové stránky? Tyjo, tak radši nejdřív ty kladný, těch moc není, tak si myslím, že asi rychlost, že si myslím, že jsem z těch jeden z rychlejších u nás. Souboje, myslím, že dost ty osobní souboje dokážu dost ustát nebo i nějaký vyhrát, podržím balon, když se zadaří. A záporné stránky si myslím, že nenahrávám, když mám a nahrávám, když nemám, asi tak, A trošku taky ta hlava tvoje. Trošku. Jo, nervy jsou a tak emoce jsou. Jasně, ale tak tomu prostě patří, tak prostě pro to, co děláme. Jo, jasně, je pravda, že kdybys byl leklář, a tak to takový je, prostě každý prostě má nějaké věci. Teď se zeptám, jaký je tvůj největší fotbalový úspěch? Třeba ještě na něj čekáš, ale dáš něco z hlavy nebo neumáš něco? To taky jsem nad tím přemýšlel a asi, když jsem byl v Hradci, hráli jsme tenkrát na Strahově a porazili jsme tam Spartu. Já jsem normálně nastupoval od začátku, to byla taky Sparta, že tam hrál, teď si nespomenu na jméno, teď hraje v Jablonci, myslím, taky 2000. Ty Spartany moc nemám v hlavě. Teď taky si nespomenu, ale hrálo tam spoustu kluků, co teď prostě taky je v prvních ligách. My jsme tam tenkrát na Strahově porazili, tak to bylo fakt super. A to asi bylo nejlepší, že takový pocit jsem asi nikdy neměl z toho fotbalu po mistráku jenom. Jasně. Celý týden jsme se na ně připravovali, jako nehráli jsme nějak zvláštní taktiku, ale pak jsme je vyklepli. Ok, tak super. Teď se zeptám klasicky moje fotbalové otázky, světový. To znamená Messi nebo Ronaldo? Za mě asi Ronaldo. Messi je takový moc technický na mě. Ronaldo Já jsem si právě říkal, že ty jsi takový typ toho Ronalda, takže asi to nevím, jestli typ Ronalda, ale... ale že
máš blíž k tomu Ronaldovi, než ty k tomu Messimu, jestli mi rozumíš. Jo, to tak prostě on je takový vyšší, že Ronaldo, a takový udělanější, nebo jasně. i ty souboje, Messi takový hračička. No, ano, jakože není špatný, ale jako blíž mám k Ronaldo. To je super říct, o Barce, který je nejlepší hráč skoro na světě, není špatný, to je hezký. Ale jo, chápu tě. A tak teda mladší generace, Kylian Mbappé nebo Erling Haaland? Tam to zase mám obráceně teda. Toho Haalanda moc nemusím. Sledoval jsem mistrovství, možná proto i, že tam ten Haaland nebyl, tak když jsem sledoval tu Francii, tak prostě ten Mbappé se mi fakt líbil. No, ten v tom finále 2 góly. Jasný. A penalta vlastně ještě pak. Přesně tak. Takže jako tak. jsem říkal to jako... On dával 3 góly a penaltu, myslím. Nebo 3 góly. Musel dát 3 góly a penaltu. A vem si prostě, jako on je machírek, ale kdybys nebyl machírek, tak prostě nejdeš si k jedný penaltě a pak ještě k druhý a nedáš je obě. Jako to je v té hlavě to má asi dobře i blbě pomotaný. No. Jo, on je takovej to, ale tak zase počkej, no, tak asi to má právo. A teď se zeptám otázku klasickou, Sparta nebo Slavie? Tyjo, tohle taky ani jedno, ale myslím právě, že to nemáš. No. Jsem teď dlouhou dobu, nebo od té doby jsem hrál v Hradci, tak je hodně sleduju, ať už v druhé lize, tak v první. Ale možná blíž mám ke Slávii, ale když je nějaký fotbal evropský, evropských pohárech, co nastupujou, Sparta i Slávie, tak fandíš českým klubu. Tak českýmu fandím vždycky. Rád se podívám, v Brně mám na to občas čas, takže s klukama zajdem do hospody za fandit klubu. No. Jasně, super. Teď se zeptám, co je tvoje oblíbené jídlo a pití? Co rád jíš a piješ? Nejčastěji si myslím, že piju vodu. Po zápase, po tréninku občas tam padne jedno pivo, to jako můžu i nějaký drinky, jako tomuhle mám asi nejoblíbenější pití úplně a co se týče jídla, tak asi cokoliv v české kuchyně od babičky to můžu. Takže klasická svíčková guláš? Může být. Teď dělala Katu Šlech, to jsme si taky jako zachutnali. Takže... Jasně, chápu, ideální. Takže od babičky můžu všecko. No. Chápu, babička kuchyně je vždycky nejlepší. Teď se zeptám, tvoje oblíbená hudba, co rád posloucháš? To mám taky takový různorodý, záleží hodně na náladě. Když mám náladu, poslechnu si nějaký rap, ale jako spíš takový hodně známý, ne žádný anglický, americký rapy, spíš něco českýho, ale jako fakt hodně málo. Nejvíc asi nějakou rockovou muziku, já nevím, Kabáti, Offspring, Green Day a takový. Jo, super, fajn. Ty můžu, no. Tvůj oblíbený film nebo žánr? Máš něco? Tyjo, oblíbený film nemám, na filmy moc nekoukám, moc to nestíhám, nebo přes paní pak už se mi moc nechce. Jasně, chápu. Ale když už tak asi nějaký komedie, když jsem měl zkoušky, jak jsem koukal o pauzách na 2,5 chlapa na seriál, takže asi něco v tom smyslu. Jo, taková oddychovka, jasně, chápu. A tvůj oblíbený fotbalový tým může být samozřejmě z republiky český, může být celosvětový, tak máš někoho? No, řekl bych asi ten Hradec, teď sleduje hodně, byl jsem se vlastně zatím na jednom podívat zápas letos. A jinak nemám úplně oblíbený tým ve světě, sleduju spíš český hráče, kde jsou, co se týče třeba Tomáš Součku nebo Coufal, že jsou ve West Hamu, nebo teďkon máme 3 v Leverkusenu. Ano, to je pravda. Takže máme je na live sportu zaškrtlí, aby mi tam vítali výsledky, no. Takže to jenom sleduju, ale jinak úplně oblíbený tým nemám, no. Zajímavý. Teď se zeptám, co ty asi před zápasem, jak to máš? No, tak když je, tak to je fajn. Jo? Jakože, no, já myslím, že to je dobrý. Že i, nevím jak, nebo pro mě to není takový, ale třeba někdo, když má nervozitu před zápasem, tak si myslím, že ho to může i uvolnit, ale já jsem s tím jakože, ne, že bych to vyhledával, ale když je, tak to je jako příjemný bonus. Jo, chápu, no jasně, to říká každý vlastně, že to je bonus. Jo, já asi máš pravdu. A teď jdem vlastně do rubriky mojí oblíbený, což je vlastně top 10 rubrika. Zeptám se, co je pro tebe vždycky to tak kdo je pro tebe nejlepší hráč, se kterým jsi kdy ty hrál? No, řeknu kluka, který je mladší než já. Hrál jsem s ním odmala zase v tom Bidžově, pak i v Hradci. Je to asi Filip Firbacher. Je to teda trošku taky blázen, co předvádí, ale když prostě pak jsem viděl na tréninku nebo o zápasech, že prostě hlavičky má, souboje, má taky tělo, techniku, takže jako řeknu asi jeho prostě, když ho vidím, tak
dával góly, fest. Jo, to chápu. Nejlepší brankář, po kterém jsi kdy hrál? Nebo hraješ? Hodně tady padalo ten Mára Tomek. V té době jsem si to asi moc neuvědomoval, ale asi řeknu taky z Hradce, byl to Lukáš Žulka, teď si myslím, teď je v Solnici. Jasně. A ten jako, když zachytal, tak zachytal. Byl teda hodně zraněný, ale uměl jak nohama, tak chytat, tak byl jako fakt dobrý golman. OK. Kdo je podle tebe nejlepší trenér, po kterým jsi kdy ty hrál? Tak asi opět řeknu trenéra z Hradce. Jasně. Byl to pan Jan Kraus. Trénoval pak i Chlumec, nebo předtím potom, co trénoval mě, tak trénoval Chlumec. Jasně. Když měl tu cestu MOL Cupem, tak vlastně taky trénovali, že a pak je porazila Plzeň tenkrát. Jo, až nějak ve čtvrtfinále nebo v osmifinále. Nevím, to nevím. A takže ty tréninky byly fakt super. Každý trénink jiný, to byly 6x týdně tréninky a vymýšlel to každý den. Hele, jako fakt super trenér. Okay. Největší pařmen z týmu, koho jsi kdy zažil nebo zažíváš? To asi teď zažívám. Budeš originální, jo? Nebudu originální, už tady to už nejde vymyslet. To nejde. Řeknu Vesiho. Holskou tolik jakože nemám propařeno, ale s tím Vesim teďko jako, když s námi byl ze začátku na soustředění, tak mě už jako dost štval s tím, jako co tam vymýšlel. Ale jako, to se krásně se uvedl, no. No. Teďko, že když ho viděl jsem ho v Prasku, já nevím, nějaký víkend a to byla soboty, bývají Prasky a teď tam nemohl chodit. A v pondělí mi píše, jestli se zítra zbouráme na tréninku, tak říkám, kurňa, to není možný. No, takže jako, to asi stačí. Jako to, no, to stačí. Jo, to každý asi, si o tom no, to asi stačí za všechno. Největší modeman z týmu, kdo je takový ten, zase může to brát, jak jsem to říkal, každému jako různorodně, to znamená, nebo může to brát jako dvěma směry, buď to takový ten hezounek, co se o sebe rád stará, anebo takový ten extravagantní, tak co ty vybereš, kdo je pro tebe modeman týmu? Hele, já myslím, že u fotbalistů je celkově těžký, když, jak se u nás říká, že nemusíš být nejlepší, stačí, že jsi nejhezčí, takže hodně kluků se na ten vzhled dbá, a když řeknu extravagantní, ten je jasný, to je Fanda Bartu, a když teď sedím vedle Davose a vidím ho, že před zápasem namazat krémem, obličej, aby se nespálil. Jo, on to tak má, no. No, učesat před zápasem pořádně, no, jako řeknu Davose. Jo, a on tak jakoby i to prostě se o sebe stará, že jakoby, že to tak asi je, no. Jako jo, do posilovny, aby vypadal, uplý tričko. Tak ona to má ještě figuru, on je ještě velký, tak je super, no, to je pravda. Takže asi mladý kapín teďko. Tvoje oblíbené číslo dresu, co máš rád za číslo? Za mladá po tvým tátu jsem začínal s trojkou hodně, tu jsem měl několik let. To si pak ze mě v Hradci dělali srandu, že jsem útočník s trojkou, tam zrovna byla volná. Takže jsem nosil trojku. Jasně. Teď mám 11 a nemám asi oblíbený úplně. Tu trojku jsem měl oblíbenou, ta 11 je fajn, taky jako úplně tohle teď neřeším. Jasně, chápu. Tvůj oblíbený soupeř, na kterýho třeba se těšíš, daří se ti proti němu a tak dále, máš někoho? Těším se většinou na soupeře, co jsou ve vrchní části tabulky. To většinou je dobrý fotbal a většinou se mi na ně, občas se mi na něj daří. Co si teď vybavím, tak třeba proti Trutnovu jsem dával na podzim i teďkon gól. Oba byli vyrovnávací vlastně. Takže Trutnov je fajn soupeř, na Náchod se mi docela daří, myslím, že tam dávám taky doma i u nich jsem dával nějaký góly. A jinak prostě netěším se na soupeře, co prostě jsou spíš ve spod tabulky, no. To mám jako další otázku, takže spodek tabulky, jako takový ty klasický Nepolisy, když tady dřív byli a tak dále, no, tak to bylo takový na ty se nám nedaří a neumíme na ně hrát, no. A teď se zeptám, tvůj nejlepší zápas tady si kdy osobně odehrál, máš něco? Možná to byl zápas, jak jste porazili tu Spartu, tak to možná s tím úspěchem. Teď nad tím přemýšlím, tak si myslím, že jo. Jako sice jsem tam nedával gól, ani asistenci jsem neměl, ale a tak ten celkový týmový výkon ten celkový týmový výkon byl fakt super a bez toho, jako kdyby nám z toho někdo vypadl, tak asi takhle nebude, jako šlapali jsme tam jeden za druhýho a bylo to dobrý, jako asi to bude ono, no, ten nejlepší zápas, nějak se nevybavím, myslím. Jasný. Největší komedian Steve, kdy je pro tebe komik týmu?
Potom, co nám odešel hlavní komik. Jo, já si nedokážu tady vybrat někoho jednoho. Přijde mi, že občas někdo všechno něco plácne a je to jako dostupný. Nejsem si jistý, koho bych vybral jako Jo, tak jednoho úplně. jasně, jo, Jako každý něco řekne vždycky. Ano, proč ne? Teď půjdeme už mimo fotbal, půjdeme do tvého soukromí. Tak se zeptám na tvoji rodinu. Vlastně teďka od podzima, od podzima. Už tady vlastně jste 2 Pospíšilové. Vždycky jsou krásné dvojice, Novotný, Koblíčkové, byli tady 3 Krejcarovci, kde jsou konečně 2 Pospíšilové, 3 Koutníci. Takže jako furt ty klany se k sobě dostávají, což je dobře. Tak doufám, že budou třeba i Vasákovi 1, 2, 3, takže doufám, 3 asi ne, ale 2 určitě. Tak se chci zeptat, jak vůbec se ti hraje s bráchou po půl roce tady? Protože já si myslím, že brácha je mladší, spolu jako byste nikdy hrát nemohli, že až tady, tak jak se ti hraje? Nikdy jsme spolu nehráli, jak říkáš, tyjo. Nějak to úplně nevnímám, jak hrajeme přes celý hřiště od sebe, tak to úplně nevnímám. Jako teďko v té vysoký, to jsem se za něj styděl trošku, co tam vymýšlel, jako nevím, možná jsem stejný občas, ale jako už, jako jak jsem na něj musel zařvat, tak jako fakt tam komentoval až moc, i na mě teda, na to, že je tam nejmladší na hřišti skoro, tak to bylo jako moc, ale těšil jsem se na to, až budeme spolu hrát. A čekal jsem od něj možná trošku víc, no, když to takhle řeknu. Asi jako jo, ale zase nechci, aby to vyznělo hnusně, ale jako tam ten nemá ho kdo podržet v tom týmu, víš? Jako, že mi to připadá takový, že on by měl teďka tomu týmu velet a je s strašně mladý. Že by se o někoho měl opřít, ale nikoho tam jako podle mě nemá. Nebo to je můj názor, víš? Kdo by mu dal takovýhle toho. No nevím, že se k tomu dostali jen takhle. Když teda půjdeme dál, tak tvoje rodina vlastně, k tomu se taky dostaneme, co dělá tak dále, ale určitě jsme viděli nějaké fotky, že to vlastně tvůj táta tě provázel od mládí, rodiče tě přivedli na ten fotbal, tak jak vůbec se vnímá rodina to, že seš tady v Roudnici? Určitě pozitivně. Naši jsou určitě rádi, že dělám nějaký sport, že něčemu se věnuju a že jen tak nezahazuju asi času počítače, tak si myslím, že můžou být že jsou rádi. Yes. A často teda jezdí se podívat oba, že třeba vemou kolo, i když je dost práce třeba doma, tak vemou kolo a jedou se podívat a na ten zápas občas na mě zapískají, ať běhám nebo něco. Takže přijedou nás podpořit jak mě, tak na bráchu jezdili do Bidžova, tak teď to mají při jednom a jezdí se dívat. Zrovna na vysokou se byli podívat, tak byli rádi za bráchu. To chápu. To je trošku to. Teď se zeptám, nevím, jestli to můžu říct nebo ne, ale ty momentálně přítelkyni nemáš. Nemám přítelkyni, to můžu říct. Což, pardon? To není tajemství, to jako... Není, no ne, ale že jako jsem chtěl říct, že vlastně ty ještě furt studuješ vlastně vysokou v Brně, tomu se vlastně další, to je vlastně škola a tak dále, tak to je asi blbost, aby se na přítelkyni jsi v Brně, ne? Protože co občas poslouchám, tak co mě říkáš, jako pojďme spolu tenkrát, když jsme se bavili před rokem, pojďme spolu do Brna, někam vyrazíme, tam kočky, všechno, tak asi zbytečně, abyste měl přítelkyni v Brně. Ne, tak nevím, jestli to je úplně zbytečný a tak... Nebo zbytečný, jak to myslím, že jako... Jo, a tak jako ten vztah má spoustu věcí do sebe taky, jo. Jako když řekneš jako vyhledávat nějaký holky jen tak jako na pobavení, nevím, jestli jsem z toho vyrost nebo ne, ale možná jo už. Ale jako holek v Brně spousta, to máš pravdu a někdy vem a přijeď a někam tě vemu, to není problém. To asi už nehrozí. Jo, to už vlastně už to ne. Tak nehrozí. Můžeš přijet s přítelkyní. No, tak můžeme se podívat právě po tom vašem Brně a podívat se. Jo, ukážu ti památky. Jo. Jak Brno je pěkný město, jako zase jako prej, já nevím. Ale to... Lepší než Praha, to je jasný. Je to tady. Dobrý, tak teda budeme dál, když se vrátíme teda k té škole. Tak co vlastně v tom Brně studuješ? Studuju obor fytotechnika, specializace rostlinolékařství. Asi ti to moc neřekne. Je to jakoby obor, kde se zabývám pěstováním rostlin a léčením chorob a ochraně proti škůdcům, který ty rostliny mají. Jedná se většinou o polní plodiny. Jasně, je mi to jasný. A tady když teda půjdem ještě z té školy, tak ty budeš dělat nějaký zkoušky, protože teďka momentálně seš bakalář? Jsem bakalář už. A jdeš na inženýrský titul.
No, za 3 týdny mi to začíná a jdu zkusit teda ještě další metu toho inženýra, ale jsem rád, že už teď mám něco a že už jako víš co, že máš něco v kapse Tak. a že už když tě vyrazej, tak už aspoň neodjdeš bez ničeho. Aspoň to něco stá, jestli chápu. No, zkusím to, no. Tak ti tak držíme hodně palce, nebo aspoň já, protože bychom měli 2 inženýry v týmu, což by bylo krásný, to by bylo super. Tak držím palce, doufám, že těch lidí bude, nebo inženýrů víc, nebo i těchhle vzdělaných lidí. A takže se zeptám, to jsme probrali školu, a teď se zeptám ještě práci. Ty jsi vlastně říkal sám, že pak v tom létě moc práce nemáš, takže co vlastně doma děláte, protože asi máte nějakou rodinnou firmu, něco vlastně jako Černá tady před týdnem měl, tak nám taky specifikuj, co doma, čím se zabýváte. Hele, zabýváme se vlastně tím samým, co Čerňás. Jasně. Takže snažíme se o nějakou obživu lidstva, ještě tak řeknu. Jasně. Takže pěstujeme základní plodiny a právě přes léto je té práce hodně a je to potřeba udělat, když je potřeba, když je počasí. Jasně. Takže proto pak nestíhám trénink. Jako té práce je furt dost, ale občas jde přesunout, občas prostě nejde. Jasně, chápu. A právě s bývalou přítelkyní to byl dost kámen úrazu i tohle z toho, že jsem na ní moc neměl čas kvůli tomuhle, takže i holky na to trpí takhle, no. To chápu. Tak já doufám, že se najdeš třeba s přítelkyní, která to pochopí a bude tě v tom podporovat, že jo. Jako víš, že prostě v tom kompromisu. No, prostě tak. Bez toho to nejde. Přesně tak. Teď se zeptám, co je pro tebe ideální dovolená? Co máš rád? Hory, moře? Říkalo tady spousta kluků a mně to asi je jedno, kam pojedu. Fakt záleží na tom s kým. No. Je mi jedno, jestli pojedu, já nevím, někde tady pod stan po okolí, nebo jestli pojedu surfovat někam do Portugalska, nebo na nějaký hory do Rakouska, ale jasně. Jde o to si to užít, ať už ten výlet, nebo ten den a pak i večer. Jasně. Takže jestli to bude s nějakou přítelkyní nebo s partou, asi obojímu jsem nakloněný. Jasně, chápu. Teď se zeptám, asi moje poslední fotbalová otázka, nebo otázka vůbec všeobecně. Kde se vidíš fotbalově osobně za 5 let? Teď se nám vlastně prozradilo, že ti bude za 5 let 28, 29, tak kde se vidíš? Tyjo, fotbalově za 5 let, těžko říct. S tím mým stylem hry si myslím, jestli to vydržím ještě do té doby, takže to vůbec netuším, jestli ještě budu hrát. A osobně chtěl bych mít teda vystudováno, to doufám, když dobře půjde, tak by to mělo být za 2 roky. Jasně. Chtěl bych rozvíjet tu firmu rodinou nějak, chtěl bych už se třeba nějak stavět barák nebo mít postaveno, už mít takovýhle myšlenky. Jasně. A pomalu přemýšlet o rodině, no. Takže to bylo jak fotbalově, tak i osobně. OK. Zeptám se nějaký vzkaz fanouškům nebo nám do kabiny, máš něco? Tak fanouškům bych chtěl vzkázat, no možná se jim i trošku omluvit za těchto 5 zápasů, ale kdo chodí pravidelně, tak vidí, že nám chybí, jak jsem říkal, to štěstíčko. A tak bych se jim chtěl omluvit a říct, ať jsou hrdí, když se vyhrává, věrní, když se nedaří. Ano. A ať nás dál podporujou a chodí v hojném počtu. Super. Vojta, děkuji, že jsi udělal čas v tom náročném programu, který zase pro tebe určitě bude furt dokola. Přeju ti hlavně zdraví, to je to, co přeju každému. Přeju ti, ať konečně na tom Novém Hradci tomu vrátíme prostě v náš prospěch, aby jsme konečně se odrazili. Už jsem to říkal před týdnem a snad to dopadnout musí. A hlavně ti přeju prostě, ať se ti daří, jak v životě, tak na fotbale a to je asi celý. To by taky, Kubo, děkuju. Ahoj. Čau. Mějte se, čau. Ahoj.